Zdarec lidi, já jsem Charlie, vítejte na kanálu Pimps a dneska je to přeživačka v lese a budou nás nahánět vojáci. Sluci z airsoftu. Ne, vojáci ne. Pravidla jsou následující. Máme mapu, téhle lokace je jasně stanovené místo, kam musíme dorazit a který musíme obsadit. Máme hodinu náskok před klukama. Mám tady Dominika. Čau. Spíla. A Marťase. Zkušený zákopák. Dostaneme nějaký zbraně, můžeme se bránit a nejdůležitější věc je, můžeme vyhrát tím, že přežijeme do svítání nebo že obsadíme území. Prohrajeme tím způsobem, že nás chytnou a ještě potom tam je krásná věc, že nás můžou mučit. Protože z nás musí dostat informace, které si řekneme taky v průběhu videa. Takže můžeme jít na to, pánové, vy po nás máte nějaký kolo štěstí. Pojď se vytočit, jestli vůbec něco dostaneš na tu obranu. Nějakou zbraň. Je tam třeba pilsner. Je tam pilsner. Ty máš tady primární zbraň, což je nějaká dlouhá. Aha. Máš tady sekundární zbraň, což je nějaká krátká. OK. Máš tam i nervku. Ty vole. Styl. Nebo nemáš nic, a ještě tam je šance, že můžeš točit znovu. Okay. Tak si pojď zatočit. Primární. Pánové, v týhle tý neonový krásný budu lovit já vás. Loví točí každého takhle. Toč znovu. Toč znovu. Tě to dneska prankuje, kávo. Dneska! Jako nemáte šanci, bych vám rád řekl, jo? Pojď, domčo. Let's go. Primární. Máme dvě druhý. Pojď, háněčka, to bude přestřelka. Let's go. Tak pojďme na to, vyberem zbraně. Yes. Let's go. Krapuje s tím běhat. Ty vole, tohle se nedíví, no. To je dobrá. Vezmu tam čtyřku, kluci. Tak jo. Okay. A druhá primární byla? Já. Bere kalacha, OK. Těším se, až půjdou třeba policajti okolo, víš, auto a oni tam. Chtěl bych říct, že všechny zbraně jsou airsoftové, jo? Nejsou to reálné zbraně, jen tak jako... Ne všechny. Ne všechny. Ne všechny, třeba totiž. To je moje nervka, by the way, jo, takže... Takže 20 kiláků cesta, tohle je cíl. To je cíl, tady vlastně dojdeš na parkoviště, co je k té rozhledně. Aha, a na rozhledně musíme zapálit světlici. Vylezete na rozhlednu, zapalíte světlici. A vyhráli jsme. Na svítání vy používat auta. My auto budeme mít maximálně tak svozový, protože se vám tahat úplně jako... Jo, nebudu. Tohle chápem, jako svozový auto, jo. Verce jsme tady udělali schválně z toho důvodu, aby kdyby náhodou byl někde nějaký problém. Nikdy tak jsme na prostě, 11. Tak prostě řekneš sem, hele, na M7, jo. Jo. A my budeme vidět, kam, když jako případně máme dojezd. Okay, bomba, máte tady ready. Dobrá práce, kámo. Yes. Mapy si vemte teda každej. Jo. Tak jo, teď už jdeme na místo určení, odkud budeme startovat. A máme teda hodinu náskok, na to neznáš, začnou hantit. No těším se na to extrémně, bude prdel. Takže pánové, máme 16.40 za minutku. Můžeme teda startovat. 17.40 vyrážíte, pánové. Yes, yes. Takže můžem? Můžem. 3, 2, 1, start. Tak let's go, hunting začíná. To je tady jen takhle vydrží běžet. Prvních 500 metrů. Ještě mají dobrou náladu, ještě není zima, nemají mokrý nohy. Věřím, no. Prý po 500 metrech, po 20 metrech už jdou. Takže, jsme tady. Začínají za hodinku a my teďka vyrážíme. Domluva je taková, že Fila, Marťas poběží na cílovou destinaci. My s Dominikem, jelikož máme zbraně, je zdržíme. Takže teď doběžíme spolu do jedné první vesnice, co je tady třeba kilák dva od nás. A tam to pokempneme a tam je počkáme. Let's go. Tým, to dáme. Vidíme se v nebi. OK, let's go. Tak jo. Ještě hesla. Hesla. Ty? Tak to je 3,14 kolik? 2. 3, 1, 4, 2, jo? 3,14, 2. OK. Ale každý musí mít jiný. Jakože jiný číslo? Ne, já bych rozdělil to pi. Jo. To je dobrý nápad, jo? Ty budeš 3, 1, já budu 4, a ty budeš 2, jo? Jo, jo. OK, tak hele, tak valíme, vole, musíme už valit, ať to. Tak jo.
Já se těším na Charlieho, až on to neví, já to teď můžu říct, protože tady tady nikdo není. Ondra nabil baterku prostě od motorky a máme startovací kabely, že jo? Bradavky? To bude prdel. Máme za sebou podle mě třeba první kilák, ještě jich zbývá 19 a už trošku nemůžem. Not gonna lie. Doufám, že kluci zvládají, někde hledají místečko, držíme palce a mrkněte, co dělají kluci. Tak jo, jsme na louce, tak co Dominiku? Každopádně, co jsem si vzal sebou, tak je kompas, survival kit, termo nějakou plachtu. To nám nedošlo, tak kluci nám odešli s pitím a máme cca 45 minut teďka na to se někde zakempit. Teďka jsme v Nakulicích a ve vsi, tady se nějak zakempíme. Takže let's go, pojďme se přesunout. Každopádně šli jsme přes něco, máme úplně mokrý boty, Dominik už má mokrofonožka. A náš plán je takový, že někam dáme moji bundu jako návnadu a budeme prostě vejtovat a potom je zabijeme hrozně. Dostanou hroznou bídu, tohle nebudou čekat, to já aspoň doufám. Fanděte nám, let's go, jdeme na to. A my už potom ukážeme naše finální nějakou destinaci, protože tady všude tma, neseme zbraně, takže okay. Filo a Marťas, ukažte, kde jste. Lidi, vydali jsme se, lesní cestou, měli bychom si to zkrátit. Jo, potom vidím. Tady je plot, kámo. Tak, počkej. Okay. Máme takový kratičký zdrženíčko, no, tady lesem, ale... Je to náročný, nebudem lhát. Už nemůžu, chce se mi brečet. Ne, dělám si prdel. Let's go. Let's go, jdeme. Snad nás nedostanou. Já doufám, že takhle jako ty bude řvát i Charlie nebo Filia. Když Fila ten ne, vole, ten na sobě máš 400 vrstev oblečení, vole, ten nemůže nic cítit. Slova bolí přes pancíř, vole. Tak jo, jsme na nějakým spotu, nějaká divouda. Dáváme si chvilku chillu, za cca 9 minut kluci budou vyrážet. Jaký máš pocity, Dominiku, jsi ready? Jsem ready, to zvládnem, aspoň pěti musíme zabít. Jsi ready na válku? Jsem ready, vole, pojďme. Ty vole, kámo, to bude hustý. Utáboříme se tady, protože třeba za cca 5 až 10 minut vyráží, takže my tady hodíme stanoviště, pánové. Za tohle chceme 20 000 lajků, protože dobrovolně se dáváme do toho, že nás chytnou a budou nás mučit, když nás zabijou do hajzlu. Každopádně, pokud tady ještě nemáš odběr, tak dole máš červený tlačítko, pokud tě baví tyhle videa, který nikdo jiný tady na československém internetu nedělá, tak dole máš červený tlačítko a odběr, dej to tam, chceme 500 000 odběratelů, za chvilku to tam je, tak let's go lidi. A 20 000 lajků pro další přeživačku, třeba proti vojákům nebo něco v zimě, takže let's go a my jdeme tady tenhle spot využít. Momentálně myslím si, že jsme na nějakém 5. kilometru, snažíme se hledat zkratky trošku okolo těch cest. Mám výborného navigátora tady, který jako jede bomby, takže snad to dáme. Za 3 minuty startujou proti nám, takže my budeme muset pomaličku utišit, jestli chceme vyhrát a jestli nechceme dostat taserem. Do kulí. A zbývá nám, před náma je teďka momentálně 12 kilometrů, myslím. 14. Ty vole, to je šílený, kámo. Borci právě teď startujou, už trošku nervíky pracujou. Na klecích to švihneme doprava. Proč nemůžeme vyrazit klasika, tudy? Co... Takhle? Tou delší trasou, jo? Tou delší trasou přes město. Přes zaspodu, ale. Ale to si takticky, vole, on si chce dát jedno rychle. Odcházíš. A tady je takhle oběhneš? A jsi tam dřív? Absolutně ne, co když se Fíla tady usne, vole? No tak mě to jedno, já usnu tady, vole. Ne, normálně klasicky půjdeme, co se šel Trident. Tady po té cestě, tady je přechod vlastně hraniční. No jasně. Já si jdu lovit. Jdeme lovit beťáky. Jdeme honit. Tak vyrážíme. Právě jsme už slyšeli dron, lítá tady někde od borců pravděpodobně dron, tak jsme si nasadili tyhle ty srandy, díky kterým by nás neměl vidět, protože ten jejich dron má co? Termovizi. To znamená, my jsme se zabalili do čeho? Termodeck. Je to nějaká termofolie, takže by nás to mělo snad jako ochránit před tím, aby nás to vidělo. Tak kam se zakempíš, víš? Tady to ještě asi prohlídnu. Jo. A uvidím, no. Zkusím tu každý boudu možná. Fakt? No. Jako kdybych tam seděl jenom, what's up, welcome to home. No, ale to vlastně moc nápadný, kámo. Jo, jo. Tak jdeš to projít? Já jo. To projdu tady zase. OK. Tak zatím, sraz tady za 5 minut. Dobré, let's go.
Já si vychutnávám svoji tyčinku. Jdem třeba prozkoumávat terén. Filo a Martina, jestli tohle nevyhráte, tak vás sakra zabiju, tady nebudu trpět. Jen tak, já ještě zdržím. Tak to bude hodně velký siren head tady. Jestli se čalí neposere, tak tohle bude hodně scary. Tady, takže se můžete podívat lidi, máme za sebou tohle až sem a čeká nás tohle. To už jsme za polovinou, ne? To vypadá jako blbost. Ne, za jednu třetinu. Oh my god, tak teď jsem mě zklamal. Tak makám. Let's go. Nacháváme tady oba dva bundy jako výsměch. Vím, že se bereme párky. A já jsem si vzal hlavně rukavice a nejdůležitější vem si hlavně brýle. Yes. Máme brýle, protože ochrana především proti kuličkám, že jo. Takže jdem to zakempit. To největší teradice. Vraku. A kde je vrak? Můžeš být tady? Můžu. A já budu tam. Dominik už je ready. Terorista. Tak, já si beru tady ten spotík. Hezky, já vidím dozadu. Let's go. Nevěřím tomu, že dostaneme všechny, ale většinou doufám, že jo. Filo, doufám, že to vyhraješ. Tohle to dělám jenom pro vás, kluci, aby jsme to sakra vyhráli, takže mě nesklamte a let's go. Jakože jestli tohle vyjde, tak jsem prostě geniální vůdce. Zajímalo by mě, kde jsou. Půjdu na primě! Náskok máme dobrý, tempo dobrý. A kluci před náma teď hlásí na vysílačce, jsou tak 30 metrů před náma. Přes vysílačky mi hlásí, že jsou před náma nějaký světýlka. Takže je to skoro pravděpodobný, že kluci si svítí a my už jsme došli. Tak jo guys, momentálně jsme viděli červený světlo. Mám pocit, že Davidovi takhle svítí helma, takže jsme ready na střed. Teď bude určitě fight jak debil. Tak doufám, že mají zaplý kamery, vole, aby z toho něco bylo vědět, že tohle bude ústý. Let's go, držte nám palce. Jdeš u nás, pane. Posaďte se. Andra, nechceš pustit nějakou dům hudbu do repráku? Pustá tvoji mámu. Vyvážíte <Není, laughs> nohy pánovi. Ale. Tak jo, Charlie, zkusit to nejdřív po dobru. OK. Budeš tak rozumnej a ušetříš i sebe, i naše nervy. A povíš nám to, nebo... Já nevím, mám to pod kalhotama. Fíla! Fíla! Mám tam vytetovaný čísla. A když se postaví, tak přečteš celý. Řekneš to rovnou, jo? Chci vidět, co máte u přechystalýho. OK. OK, je čas na... Caprisone pauzičku. Dračí ovoce na posilnění. Snažíme se dostat na tu rozhlednu, tam zapálit světlici, ale je to fakt pain. Ale tohle pomáhá. Mami, já chci domů. Prosím, chtěl bych kakao a chleba s marmeládou a máslem a pěkně na kostičky. Miluju tě, pomoc. Let's go, ty vole, hele, jsem zvědavý na tom, jak se daří teďka klukům, jestli jako už je chytli, nebo jestli bojujou zrovna. Držíme palce, borci. Čus. Ondro, ano? Ukaž mu, co ho čeká. Dávaj! Dáhně mu tričko. Ne, for real, vole! Držte mu nohy, kucí. Vole! Drž ho! Ne, vole! Já to řeknu, vole! Vypadne! Ne! Já to řeknu, vole! Tak povídej! Cože? Na tohle nevím. Hele, je to číslo!
nezdá. Je to číslo dva, vole! Vypadni z těch. Je to číslo dva, vole! Dej mu jeden na pal. Ne, vole! Je to oba číslo dva. Já jsem bomráč, ale jsi to stranu těch nohou. Na, vole! Kámo, chci se! Tady už jde hlavně. 100%! Je to dvojka, pánové. Je to dvojka? Je to má holka. Jedno číslo dva. Jo, ještě to má holka, bo. Je to, já nevím. Čekal jsem, ne, bo. Jo, to by. Kámo, čekal jsem všechno, ale tohle ne, bo. Zlatý taser, vole. Proč nehrají prezentoré? Tak co by to reálně udělal, já jsem to nikde zažil právě tohle. Tak to musíš zkusit? Ne, vole. A vy jste to zkusili u někdo? Měl si být premiéra. Co to je? Jdeme si pro domču? Je ten druhý. Já také to zavím. Každopádně. A nedal jsem to, sorry. Tohle jsem nečekal, vole. Viktor mi tady spojil, vole, že to bude něco nekutýho, vole, ale tohle jsou drsňácky, tohle je BDSM, moje kamaráde, to já nemůžu. Tohle už není pro mě. Já jsem starý. Momentálně jsme sešli z hlavní cesty, jdeme zase nějakou úplnou lesňačkou a už se blížíme, jdeme jenom do kopce, kopec, kopec, kopec. Lidi, rád bych řekl, ty vole, že jdem něčím příjemným, palvím, podělaným potokem. Ty vole, jakože tohle není cesta hlavně, to je prostě potok. A to jdem furt po té mapě, by the way, jo, co jsme dostali. Teď jsem dostal slušnou tady. Fakt už to bolí, hodně to bolí, fakt hodně. Přemýšlím, co by bolelo víc, ty vole, to mučení od borců nebo tohle. Dva muzima na nohy, prej. Tak mu je musíme ohřat. Okay, já mu zařu nohy. Je ti zima na nohy? Není. To ne, ne. Tě zařu. To jste se posrali, ne? Já že bychom trošku zařali sport. Hej, kde mám říct stop, kluci? Jaký stop? Tady jdeme do konce. Ne, hele, slyšel jsem, že už tě tlačí boty a máš strašně problém s tím, jako, že si nechceš ostříhat nechty, tak může bejt? No. Ne. Co? Ne, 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 radši ne. Ne? Ne, ne, ne. Nechceš to říct? No, ještě ne. Ještě ne? Tak začni, začni maličkem. Od malý. U nohu. Tak co? Jo, vole, vemku rovnou dva, vole. Řekneš to? Ne. Co? Ne. Ne? Ne. Já mu nebudu lamat malíček. Ne, počkej, tam už je panáčelník. Tohle jsou to stejně asi, že? Jako musím říct, že se to si pohráme víc než s Charlie. U Charlie to bude až moc lehký. Na mě by to asi bazeneška přímo. Šli jsme úplnýma prostě lesama, úplně řekou, ty vás. Nějak tam asi dojdem tam, ale ne po vyznačené trase asi, no. Takže teď už nás čeká kousek silniční cesty, pak ten krpál k rozhledně. Já bych jenom chtěl říct, že my tady úplně procházíme fakt peklem a tamhle mají nějaký zimní bareček a popíjej si tam, ty kráso. To není fér. Veselý Vánoce. Hele, OK, zbývá nám posledních 600 metrů po silnici a pak prudký stoupání a měli bychom tam bejt. Podle mě jsme na kluky vyzráli tím, že jsme prostě běželi, co to šlo, a oni podle mě pročesávají pomalu, ale je samozřejmě tady možný, že nám teďka vběhnou prostě zepředu proti nám, ale řeklo se žádný auta, takže si myslím, že to je malá pravděpodobnost. Let's go. Řekneš to? Ještě ne. Furt ne? Furt ne? Počkej, já mu podřím nožičku. Už to řekneš? Co řekneš? Ne, ještě ne, ne. Dej mi slova. Jedna. Cože co? Jedna. Mně se to nezdá. Ondro! Ne, fakt jedna. Ondro! Ne. Pojď! To se mi nezdá jako. Leket. Hele. Asi bude bouřka podle mě. Je to fakt číslo jedna. Co? To ne, ne. Kluci, vole. Jedna. Že? Jedna. Asi ne, ne. Jedna.
Jo? Jedna. Jsi si jistý? Nezní to přesvědčivě. Na 100%. Ozdro, nezní to přesvědčivě. Jedna. Na 100% jedna. Jo? Jedna. Jo? Jo. To bylo napojený? Na 10% jedna. To bude asi fér, co? Jo, myslíš, že to bude fér? Já se to nezdá. Jo, ale kluci, ve stromě jedna. OK, tak jo, tak. Jo? Asi jo, no, jako zároveň ten byl taky rychlej, věřím, že ty asi úplně taky nechceš pokusit tohle. No to ne, tohle už vím moc, vole. Tam bodově svařuju, vole. Tohle bylo ještě v klidu, ale tam tohle už ne, vole. Já mám hlavně vyplasil jako první, vole. Jo. Cházíme do úplně posledního lesa. Rozhodně snad, pokud to píše dobře. Let's go. Já říkám furt let's go, sorry, let's go. Řekni své pocity. Hej lidi, my se to dáme. Tak si dám největší Coca-Colu, smažený sýr, hranolky a točený pivo. Protože čumte na moji hlavu, jo? To není jako oborvená hlava. To je zmrzlá hlava, spocená. Ale už se blížíme, fakt takových 500 metrů a snad to máme, takže a my jdeme do finiše. Yes, let's go, try hard, vítězí. Yeah. Kdybych tam někdo byl nějak hlavního rozpočovače, jste mi. Koši, to je do střípy. Jo, už to vidím, ty vole. Tak to je moc. Hezký, veď? Tak jestli si pamatujete, jak jsem říkal. Jo, zbývá pořesí posledních 500 metrů, vole. Tak lidi, to je nejhorších 500 metrů na světě, jo? Teď ležím, vole. Teď ležím, takový je tady kopec, chápeš to? To není jako kopec, že se projdeš do kopce. To je kopec, že lezeš po čtyřech. My tady lezem po čtyřech, vole, do toho kopce. A jako zažíváme brutální Mordor. Lezem, vole, skály úplně tady. Nechápu to, jak jsme to jako dali až sem. Je to smrt, zbývá nám třeba 100 metrů. Ale to není jako 100 metrů, vole, po rovině, to je prostě 100 metrů skály, přímo nahoru. He, v prdeli. Tady prostě celou dobu lezem takovýhle šutráky a balvany všude. Co se teď děje, volal mi Fíla, SOS, udělali na mapě nouzový číslo. Je to tak, že kluci fakt jako šlapou a už se blíží k rozhledně k tomu cílovému místu. Každopádně jsou drvet mimo, takže jdeme jim dozad, kutě předběhneme a nebo je zachráníme, no. Takže snad. Hej, my jsme se vydali lidi. Prostě do skála. Chceš zachytit nohu? Dobrý, drží mi. Dobrý, drží mi. Počkej. Yes. Počkej, dobrý. Chceš tam, chceš? Máš se čeho chytit nebo ne? Dobrý. Tady doleva zkus trošku, opatrně. Jsem pod tebou. Bolí to už. 20 kiláků, vole, a horolezectví, kámo. Jsem jak nějaký, vole, Tarzan. To je rozhledna, že jo? Kámo. To je rozhledna, ty kráso. Let's go, jdeme nahoru, jestli se tam dostaneme. Ty kráso, 20 kiláků, nenašli nás, dali jsme to. To byla nejhorší cesta mýho života. Ty vole lidi, we made it. We fucking made it. Let's go. Let's fucking go. No nic lidi, posrali jsme to vlastně, protože jsme utrhli knot od zápalnice, ale aspoň si na cenu útěchy rozsvítíme, dostali jsme takovýhle světýlka na začátku hry úplně, tak si to teď rozlámem a jako cena útěchy si tady posvítíme těma dle sexy malinkýma světýlkama. Někdo volá? Jsme na rozhledně. OK, zapálili jste si světlici? Ale ne, ona vole trhnul a nefunguje, takže jako přemýšlím. Ne, to se netrhá, tu zápalnici jsi měl zapálit zapalovačem. No, my nemáme zapalovač. Ty, ještě jsem mu to říkal, ať jsme se zapalovač, že to jinak nezapálí. Každopádně doufám, že jste ten knot teda neutrhli, když se za to trhali. Knot tam jako prý není, no. Pod tím oranžovým. Ten tam není, ten jste utrhli. My to ale vymyslíme nějak. Dobrý, tak jo, tak zatím čus. Tak už jsou na rozhledně. Ne, kuci, hele, dík, že jste nás hantili. My
jako měli jsme jako hodně, hodně stresíky, že jste hnedka za náma celou dobu. Jsme fakt běželi, co to šlo, jako když jsme mohli, tak jsme běželi. Když jsme nemohli, tak jsme brečeli a šli. Pak jsme zase běželi, takže jste nás pěkně jako hnali. Na začátku prostě já jsem nemohl chvíli, tak to jakože hecoval Matěz. Pak to, no pak zase jeho bolely nohy, tak já jsem za chvilku dělal jako pojď dáme. Pak tady jsem brečel, tak říkal zase on mě, pojď dáme, takže týmová brácka. Jdem do hajzlu. Hele, bylo to skvělý, děkujem určitě klukům. Jejich Instagramy máte v popisku videa. Řekl by to pravděpodobně Charlie, ale Charlie se ztratil, takže to říkám já. My jsme Pimps Channel a děkujeme moc. Takže děkujem klukům. Jo, doufám, že vás to bude bavit. Mějte se hezky a zase příště. Za mě se vypařuje životní energie, koukej. Z nás obou. Kdybych to měl dělat dobrovolně, jako jen tak, tak to neudělám. Takže jsem rád za to, že jsme mohli do toho jít s klukama a jo, že nás jako donutili, ty vole, jako prostě si dát 20 kiláčků, víš co. Takže díky porci za... Jako děkujem, no, bylo to super záležitý. A dál. Ale jako nechceš vidět mý paty a nohy teď. Kuchej, že všude. Jak se z vás... Kámo. Kámo, tak tryhard, ne? Tak... A vyhráli jsme to aspoň? Jo. Ale... Kecáš. Jo. Pak? Jo. That's my fucking boys. Jaký bylo mučení, kluci? Kluci, už jsem si to všechno rád. Mám to rád sadomaso. Máš to rád? Super, my jsme s taky měli docela sadomaso, no. Dobře jste to vyhráli. Na to, že jsi včera došel v 5 ráno z práce, tak to docela povlexil dneska. Jsi dneska v 5 ráno jsem došel. Tak jo, děkujeme moc, že jste sledovali tohle video. Já děkuju moc Davidovi a celému týmu Fox, tobě. Ty vole, díky moc. Už po druhý v akci. Bylo to lepší, bylo to trošku peprnější. Do třetí, co šlo dobré a úplně to by bylo. Ty vole, dobré, úplně bomba. OK, OK. Děkujeme moc, že jste sledovali tohle video. Každopádně, kluci vyhráli. Dobijali tam ze světlicí, jaký máš pocit? No, jakože přes všechny komplikace se to pořád dá, pořád máme tebe, že jo? Jo, ne, ale je to pade na pade, prostě půlka vyhrála, půlka prohrála. Yes, yes. Ta informace jsme dostali, jsme spokojení. Je to pravda. Takže děkuju moc za tohle video na kanále Pimps, já se s váma loučím a mějte se hezky. Čau. Čus.